zkusit točit videa jakože doma bez internetu a uploadnout to prostřednictvím kamarádů nebo rodiny. A musím vám taky sdělit a podotknout, že moje videa se určitě zlepší, protože to jsem tady předvedl, to je hrůza, jak se tady dívám. Jak vidíte, já jsem tady najel na můj channel a podívejte se, že prostě toto není takový, mám tady jen pár videí, ale tak jako, já si myslím, že pro začátek 55 a 40, tak je to dobrý. Tady to vidíte sami, že prostě videa mají kolem maximálně 2 minuty a prostě kolem 20 zhlédnutí, kdybych udělal průměr, tak je to tak 25, protože tady je u prvního je 34, u druhého zase 18. Teď to zase, to máte prostě někdy, je někdo v nemocnici a tam prostě jede ten stav jeho, prostě jak kdyby se nazval, to je, no, nechme to na příště, to se můžu schovat pro nemocnici a můžu natočit někdy něco. Ale tady jde o to, že nemám tolik zhlédnutí, takže se to zlepší a budu natáčet častěji, protože vlastně nebudu mít příležitost, ale teď si uvědomil, že nebude to až tak často. Zaprvé jako nebudu furt chodit k rodině jako ostatní, říkám rodičkám, takový co mají internet na rozdíl od mě. A tam to furt uploadovat, takže třeba jednou za čas tam uploadím 10 videí najednou a třeba po 2 týdnech zase další. Já se s vámi loučím a můžete dávat taky odběry a lajky. Zdravím.